Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. V dnešní recenzi se podíváme na úplně nový prémiový tank, střední tank 7. úrovně hybridního národa, a to na tank Hafn. To je tento. Tento stroj se objevil společně s již dalšími těmito tanky z vlastně z dílny společnosti Sega, která dělá Valkyria Chronicles. A objevil se tedy společně za zlaťáky v nabídkách s tankem Lupus, Edelweiss a Nameless. Tyhle všechny tanky už byly iterovaný několikrát, myslím si, že ten Edelweiss s tím Namelessem jsou minimálně tak po čtvrtý, Lupus myslím po druhý nebo po třetí, a ten Hafn je úplně novej. Recenzi natáčím na kontributorském účtu, a to z toho důvodu, že ačkoliv je tenhle stroj opravdu dobrý, což si troufám říci, podle statistik, který zatím s tím mám, který se mi zatím povedlo zahrát s tímto strojem, tak ačkoliv je tento stroj opravdu dobrý, já nejsem fanoušek těch vymyšlených tanků ve hře a nechci Wargaming podporovat právě kupování těchto vozidel. Vlastně všechny tanky hybridního národa na mém účtu hlavním, tak jsem vyjezdil z eventu vlastně kromě T-55Ačka, což prostě není jakoby fantasy tank, a v podstatě střeva, který ho mám z eventu, ale taky to není vymyšlený tank, jinak Vindikátory, Predátory, Drákuly a takovýhle ptákoviny, jak ty mám všechno zadarmo z eventu. A ačkoliv je tenhle stroj opravdu dobrý, já si ho osobně nekoupím, protože není ani úplně nejlevnější, cena 10 000 goldů je docela velká. Ačkoliv zadně dostanete opravdu dobrý stroj a podíváme se právě, co tento stroj dělá tak dobrým, dle mého. Tak, začneme hnedka samozřejmě dělem. Má tady atypický kalibr 82 mm dělo M35E4. Toto dělo disponuje necelými 13 ranami za minutu, čas nabíjení je myslím nějaký 4,8, možná si to pamatuju špatně, uvidíte potom v replay, ale tenhle stroj je spojené velmi pěkným DPMkem. Je to trochu snížená alfa oproti například Rudině, jenom 190 při penetraci, 145 na základním APčku, 195 mm potom na goldovém APCRku s 260 alfou a docela kvalitní hečka, i když no, mohlo by to být lepší, 45 pene, 250 damage. Jako na ty špici to je docela fajn, ale to je tak nějak všechno. Co je ovšem na tomto těle hodně, hodně fakt dobrý, jsou tyhle ty dvě statistiky, plus ještě soft staty dělá, to znamená rozměřování za pohybu při to otáčení věží, tak. Rozptyl 0,301 metru na 100 metrů. Trefujete hodně při doměření. Doměřujete 3,4 sekundy z maximálního kruhu, vlastně z největšího kruhu, s tím, že já tam mám ještě vybavení na ten čas zaměření, pokud se neplatu. Takže to dělo je fakt super. Vy, když třeba točíte věží, nebo točíte pod voskem, tak to dělo je opravdu hodně zaměřený a hodně trefuje. A ten tank z toho dělá docela dobrý na takový ty snapshoty, že prostě vyjedete, nemíříte, rovnou vystřelíte a zase zajedete. Jak poznámka, napište mi do komentářů, kdo z vás si všiml, že to je na podvozku Shermana. Co by mě to zajímalo. Tak, budeme pokračovat dál. Má tady 1100 HPček v základu, já to boostím teda vybavením. Pancíř, ten je tady docela zajímavý. Máte 100 mm zepředu, tady pozor, 120 na boku, lepší armor z boku než zepředu. A myslím nějakých 75 ze zadu. 100 mm tady zepředu, točení z tohoto stroje, protože on je docela vysoký, točení z tohoto stroje docela pěkný dingadlo, protože tenhle ten plát je pod velkým úhlem a cinká to opravdu hodně. Fakt to cinká hodně. No a ty boky 120 mm, když se nauhlujete, tak ačkoliv to nevypadá, tenhle stroj je mega pohyblivý, taky dokáže spoustu věcí ocinkat. A já si myslím, že kdyby se toho nějaký schopnější hráč ujel, tak tam dá 2627 při 100 bitvách. Je to reálný. Na to půjde hrozný král, opět ale v osmička zase pokulháváte kvůli nedostatku penetrace, ale ten tank je takovej zajímavý. Co si věže, tak tam je potom 120 mm zepředu a z boku a pak se zase 75 zezadu. Tadyhle je přestavný pancíř, takže hečka, hejty tady ne.
Plus to ještě trošku zvyšuje armor té turety a ten mantle dokáže odcinkat. Stroj má 7 stupňů deprese, takže na Haldown jste schopný něco málo zahrát. Co se týče pohyblivosti, má tady maximálku 52 km za hodinu, což je dostačující. Rychlost otáčení 60 stupňů za sekundu, korba 51 věž. Ten stroj je fakt neskutečně obratný. Sám jsem nečekal, že bude tak obratný, když jsem se s ním zahrál. Co se týče výkonu, tak stroj váží necelých 34 tun. Výkon motoru má 822 koní. To znamená, že vlastně poměr koní na tun je 24,24. Takže máte opravdu silný motor na opravdu silným, nebo máte opravdu silný motor na docela lehkým tanku. Říkám docela, protože vy když se rozjedete třeba na 12 tunku, tak ji zramujete za 400, ani nevíte jak. Takže to by bylo k tomuhle tomu, to je všechno, co se týče charakteristik tohoto stroje. A teď si řekneme něco málo o vybavení. Takže rozhodně bych zvolil nabiják, protože chci, aby to dílo ještě rychleji nabíjelo. Dále potom bych samozřejmě zvolil vylepšené moduly. To asi proto, protože tenhle stroj nechytá úplně posádku nebo motor nebo munici. To znamená, že obranný systém tam podle mě postrádá smysl a proto se hlásím pro vylepšené moduly. Vylepšená optika, protože tento stroj má jen tak decentně 260 základní dohled. To znamená, že máte dohled 302 s oběma žrádlama optikou, což je brutálně hodně. Takže jste si schopni outspotovat šestky, sedmičky, osmičky, jak je, libo. Jo, co ten stroj malinko možná nerfuje, taky tím, jak je hrozně velký. S čím si to porovnáme? Jo, s Drákulou. Jak je hodně velký, tak nemá moc kamo bonus. Ale já jsem s tím nepociťoval nějak, že by to byl nějaký velký problém. Jak říkám, mně se s tím opravdu dařilo. Takže jo, to bylo docela slušný tohleto. Tak, kde jsem skončil? Potom, vylepšení pohon děla, abych rychleji zaměřoval. Zdokonalenou montáž kvůli více HPčkům. S tím, že přemýšlím o tom vylepšeném pancíři. On by nemusel být špatný vůbec na tom tanku. Já to tam zkusím. Dále akcelerátor motoru, abych byl pohyblivější. Prvotřídní doplňky, protože jak nabíjíte rychle, tak ty 4 sekundy k adrenalinu vám dají dvě rány za celý ten adrenalin navíc, což se určitě hodí. Toolbox neboli nástroje rychleji opravujete o třetinku, což se taky hodí. Dále to mám vyvážené dělo pro zlepšení přesnosti, protože zlepšit aim time při takovémhle aim time už je zbytečný, takže za mě teda vyvážené dělo. Tak, stroj 50 kusků munice, 25-25, 25-25, podle mě úplně optimální kombinace. Zásoby, konzervy a polní dávky, neboli obě žrádla, malý i velký. A vylepšené palivo, abych byl ještě pohyblivější. A jako spotřební doplňky bych zvolil obě opravy a adrenalin. Tak, možná se mě budete ptát v komentářích, proč neudělám recenzi na toho Edelweisse, Namelesse a Lupuse. Ale to proto, že ty tanky už v té hře byly, pádem ty videa by trošku postrádaly smysl. Já na ty tanky možná někdy recenzi natočím, nicméně teďka to není úplně aktuální. Myslím si, že ti, co chtěli znát pohled někoho na tyto stroje, tak už se podívali na nějaký jiný kanály, to znamená, že by ty videa ani nebyly tak sledované. A myslím si, že stačí udělat recenzi na novej tank, na toho Hafena. Takže jo. Takže to by bylo povídání k tomuto stroji jako takovýmu. Playstyle, uvidíte v replayí. Hele, zkuste to hrát nějak, ne úplně, když budete na topu, můžete hrát agresivně. Zkuste se úhlovat, využívat Haldown, neukazovat čistý box, stát prostě vždycky na uhlovan třeba takhle. Nějak. A ono to bude fungovat. Ukážu vám jeden replay. Byla to první bitva s tímhle strojem na kontributorském účtu, bylo to M-ko. Takže tuto bitvu vám ukážu. A pak si dáme ještě jednu naživo komentovanou. Bude 10. bitva s tímto strojem, doufám, že to zvednu zpátky na nad 3000 a udržím 100% winrate. Takže jdeme se podívat, jak se s tímto strojem hraje na bojišti. Takže mapa Vinice, sedmičkový matchmaking, 4 sedmičky na každé straně.
Mimochodem ten tank, někomu se hrozně líbí, někomu hrozně ne. Já jsem zrovna ten... Já jsem na jeden z ten, který mi se docela líbí, ačkoliv ty přední pojezdový kolečko jsou úplně strašný. Ale toto byla první bitva s tímto strojem, kterou jsem kdy zahrál. Bude to Emendo. Docela pěkná bitva, i když nebylo to, jako nenadřel jsem se úplně. Tak 4,6 reload, pardon, řekl jsem 4,8. Spletl jsem se. Vidíte, že na tu maximálku těch 54 není problém se vůbec dostat. Tento stroj má malý odpor terénu, to znamená, že při zatáčení nestrácíte příliš rychlost, což je vždycky dobrý. Najedu si samozřejmě na mid, taková univerzální pozice. Tím, jak jsem vysoký, nepotřebuju ani tolik deprese, abych tady sklopil přes ten horizont. Ale zase tím, jak jste vysoký a tu věž máte jakoby posazenou trošku dozadu, tak i to, že máte 7 stupňů deprese, tak i to vám častokrát nemusí úplně stačit. Ale to je jenom otázka zvyku, než se naučíte s tímto strojem hrát a hrát to tak, aby vám to sklopení nedělalo problém. Hned si tady budeme hledat nějaký rány, 34,85 do boku není nic jednoduššího. Bohužel jsem tady dneska dostal docela hodně nastříleno, trefil mě to čiry, špic, všechno mě jsem se jako zmátilo. No ale tady teďka ten tygr očividně neměl opravy, jak jsem tam dal dvě rány. Tady vidíte, že doplácím na tu průbojnost, že opravdu není úplně nejúžasnější. Tohle to samý, jo, tohleto, no, to byl gold a cinkl jsem nauhlovaný spodní pátou tygra, to byla docela škoda. Ale to znamená, že už teďka musím hrát velmi opatrně, s tím, že teďka se ještě pro mě dojela 3485. Ale cinklo mě, protože má stokový dělo. A čeho jsem si všiml, tak tenhle stroj má super modul damage, to znamená, že ačkoliv je to malý kalibr 82 mm, tak dává pásy na jednu ránu, což je velká výhoda. Například ta Rudina má tohle někdy problém. Jo, tady vidíte chování toho děla, že ten kruh je fakt malý, zaměřuje to rychle, ty rány mají dobrou ústěvou rychlost, takže se s tím dobře předsazuje. Teď jsem se dát pozor na to čery, protože mě má tři rány v zásobníku a mohl by mě na dvě vypnout, ani bych nemrkl. Tam na mě jde ISák, já teďka ho budu goldit, bohužel ta snížená alfa na těch goldech je znát, dává mu jenom kolem 150 damage, teďka mi padl maximální roll 200 tím goldem, takže to bylo docela usměvný. ISO jede, naštěstí, tým ho zabil, 12 tunka, vidíte, že mě dal mi jednu ránu a druhou mě odcinkala, další mi snula, takže tohle byla špatná rána z mé strany. Tamhle teďka najel špic, já jsem mu dal APčko, myslím, že teďka to už bude Hčko, jo, teďka to bude Hčko za krásný 266, ta finishing rána bude zase APčko, protože nechci udělat tu chybu, že bych mu dal Hčko a zaletilo mu to do pásu. Ta 12 tunka teďka už dvakrát vystřelila, třetí ránu pošle na mě, nicméně můj, já jsem se, viděli jste možná, že jsem se malinko zavrtěl, tu ránu jsem odrazil a bohužel ten válečník nebude, protože jsem ho netrefil a či to ho zramuje. Každopádně 3324 damage, 1020 ocinkáno. Nebyl to nějak úplně dechberoucí výkon, ale jako ukázka gameplay s tímto strojem si myslím, že je docela dobrý. M-ko, high caliber, spojenec, ocelovka, to je docela pěkný. Tadyhle, ne. Každopádně tři legendární stužky. 1200 base expu, 3300 damage, jak již jsem zmiňoval. Za 3300 damage je hrubý výdělek s prémkem, 105 000, čistý pak 69. Takže tak, 24 ran vystřelných, 22 jsem trefil a 20 penetroval, 900 assisting damage ještě, takže to není vůbec špatné, než tady vám ukážu. Ty kredity, ty zásoby a ty munit a ta munice dokáže někdy docela zabolet na výdělcích a s tím, že ty goldy nejsou ovšem úplně nejdražší, 3200 goldů, pardon, 3200 kreditů za jeden gold, tak i když budete goldi, tak vás to nebude stát tak hrozně moc. Tak jo, to byl teda jeden replay, který jsem zahrál a dáme si ještě jeden naživo komentovaný, protože sice s tím strojem mám 9 bitev, pěkný bitvy, ale žádná nebyla taková, kterou bych vám vysloveně chtěl ukázat. A zrovna tohleto si myslím, že je ta bitva, kde bych tu 10. bitvu mohl udržet 100% winrate a zvednout to zpátky na 3000 damage. Ano, mám tam jenom 10 bitev, ale i tak 10 bitev už je
jakýž takýž měřítko pro to, abych mohl usoudit, abyste i vy mohli usoudit, zda je ten tank dobrý a mám-li tam za 10 bitev, předpokládejme, že tu bitvu vyhraju a zvedu tam damage. Když za 10 bitev budu mít se sedmičkovým metkem 100 win rate a 3000 damage, znamená to, že ten tank je docela výkonný. Tak pojedu klasicky asi na mid, nebudu tady vůbec vymýšlet nic extra. Protože proč? Jo, pohyblivost toho tanku, není vůbec žádný problém, zrychlujeme do kopce, mám ještě ukáž depresi. Tyjo, mě se to vůbec nezdá jako 7 stupňů, ale Blitz Hangar ukazuje 7 stupňů. Já bych osobně typo, že to je tak 5 maximálně, ale možná 6, ale 7, to asi ne. Tak najdu se sem na pozici. Klasicky, nebudeme tady vymýšlet žádné experimenty. Tak, já jsem dneska skl Panther. Trefil jsem ho, bohužel jsem ho cinknul, což to zamrzí. A oni tam pojedou. Churchill tam pojede. On to jesko mě bude chtít střílet, takže já si na ně musím dát pozor. Můžu zkusit to sučko. To taky vyšlo. To jesko tam na mě kouká, já bych ho mohl zkusit sidescrpnout teoreticky. Jo. Tak, na sidescrape tenhle stroj. Dokáže podržet i proti ISákům. Což vždycky potěší. Tak a teďka máme několik tanků ve městě. To sučko tamhle bylo, ale už tam spíš není. Jo, on se přesunul. Tak teď mi dal ránu, bohužel. A já je zkusím obět. Já zkusím obět a najet jim ze zad. Uvidíme, jak to vyjde. Doufám, že mi nepojedou moc naproti. Bylo by to dost nepříjemný. Ten náš panter by mohl jít se mnou. Trošku škoda, že mě v tom nechává koupat. Ale já si s tím jak poradím tady. Problém je, že problém je to sučko. Naštěstí on mě cinknul. A on nabíjí relativně, vidíte, že já ho musím dlouho, ale on nabíjí relativně dlouho. A já ho zkusím utočit. Se mu taky povede. 278 maximální roll. Zajímavý to číslo, ale potěšit. S reloadem 4,6 sekundy dát maximální roll za 280 bez mála. 278 byl ten roll, pokud se nepletu. Tak to rozhodně potěší. Bohužel náš tým ten, jejich tým docela vysekal a už tady není vůbec žádný damage. Což je docela neúsměvné. Jsem tady ještě rychle zmlátit trochu toho Churchilla. Cezat. Mám zatím jenom 1500, potřeboval bych ještě tak jednou tolik ideálně. A ještě tady je to jesko, do něj si zkusím dát pár run. Třeba to ještě trochu pomůže těm výsledkům celkovým. Byl ten vrak. Já mám strach, že ta KV2 udá za hrozně moc a to nebude vůbec dobrý. Pak je tam ten Nanook, ten má taky alfu 300. KV2 vytřená, teda jo, KV2 vytřená, já ho zramuju to ISO, tomu ránu. Zkusím ho zabít, bohužel. Takže jedna ještě naživo komentovaná, docela dost špatná bitva damageově za mě. Ten tým náš byl hodně dobrý, ale i tak 2200 damage, ani jsem nemrknul. Moc jsem nevěděl, protože jsem tady opravdu střílel ty goldy. 16, 14, 13. No, budíš. Takže 10 bitev, 100 win rate, 2862 damage. Jde tam určitě víc, ale toto je maximum, který jsem byl schopen dosáhnout. Tak jo, takže toto teda byla recenze na prémiový sedmičkový metko hybridního národa, a to na stroj Hafen. Tak jo. Jestli máte 10 000 goldů a buď jste sběratel, nebo chcete prostě dobrý sedmičkový metko, který, když s ním hrajete chytře, využíváte pancíř a nebojíte se goldit, tak dokáže být docela nebezpečný, investujte. Já osobně ty goldy investovat nebudu, já jsem si radši nakoupil typa 59, Heavenový VZ, to byly tanky, který jsem ještě neměl, a TDčko VZ, tyhle tři tanky jsem si koupil k sobě, nemám žádný z těchto tanků, ani je kupovat nebudu. Jako bylo by fajn koupit ten balíček, mít o 4 prémiáky navíc jakožto sběratel, ale fuck it, oni budou ještě někdy, budou levnější. Tak jo, takže toto byl teda Hafen, já jsem Xero, pokud se vám video líbilo, můžete ohodnotit lajkem, můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa a livestreamy z mé tvorby. Chtěl bych vás taky pozvat na stream, který proběhne pokusím se o 19 hodin, tady u mě na kanálu dneska 23.9. o 19 hodin.
Budu hrát a nejspíš budu hrát typa 59 a nebo VZ 111 a nebo VZ 121 FT, to TDčko, uvidím prostě podle nálady, spíš se pokusím na tom TDčkovým VZu ještě trochu zvednout damage, protože jsem to tam docela pokazil při stovce. Tak jo, takže tak, ještě jednou moc děkuji za sledování, pokud byste chtěli video sdílet mezi svý kamarády, aby ho viděl víc lidí, budu jedině rád. Lajkujte, komentujte, sdílejte, odebírejte. Díky moc. Mějte se moc hezky a ahoj.